Ahoj, děti! Matýskou matematiku máme otevřeno na straně nadepsané 4. Plný čtverec. No a samozřejmě, že začínáme prvním cvičením, které otvírám. A vy čtete zadání, tak prosím. Přečetli jste. Přečti a napiš. Prohlížím si cvičení. Číst budu tyhle věty. Psát znázornění a ještě doplňovat tady ty předepsané příklady bez vám. Takže nejdříve si to ale trošku natrénujeme tady na tom interaktivním cvičení. Dva penály bez jednoho penálu. Tak třeba v obchodě měli na pultě dva penály bez někdo přišel a jeden penál si koupil. Které znázornění k tomu vybereme? Tohle dvě kolečka, jako dva penály a tady je ta čárka, která škrtá to bez šup a jeden nám tam zůstane. Tři, tři co to je? Štěce. Tři štěce bez dvou štěců. Které z názornění vybereme? Pozor, tohle to dole. Tři, jeden, dva, tři a teďka ze zadu škrtal někdo. Jedna, dva, zůstane jeden štětec. Tak, přečtěte si a vyberte znázornění. Čtyři tušky bez dvou tužek, znázornění, tady to nahoře. Jeden, dva, tři, čtyři a teď škrtám ze zadu. Bez dvou, výborně. Tak, dál. Přečtěte a vybírejte. Čtyři tušky bez tří tužek. Už vidím, jak mi ukazuje někdo tohle znázornění. Výborně. Jeden, dva, tři, čtyři, bez jedné, bez dvou, bez tří. Tak, tři penály bez jednoho penálu. Kde pak máme vhodné znázornění? Tady dole. Takhle. Jeden, dva, tři a škrtám ze zadu. Čtyři štětce bez jednoho štětce. Hm? Ano, děkuji. Výborně. Tak, Matýsek nás chválí, tak jdeme na cvičení. Tak, číst nejdříve. Dva penály bez jednoho penálu. No a teďka psát. Tady znázornění už máme hotové. Dvě kolečka jako dva penály, bez škrtám jeden. A zůstane mi tady jeden. Teď k tomu doplním příklad. Dvě bez jedné. Doplňuji jedničku. Rovná se jedna. Tak, ještě druhý řádek. Tři štětce bez dvou štěců. takže tři štětce. Jeden štětec, druhý štětec, třetí štětec. Bez, takže budu škrtat, odzadu dva. Bez jedné, bez dvou. Doplňuji příklad, tři bez dvou je, a tady mě zůstává jedno neškrtnuté kolečko, rovná se jedna. Tak, doplňuji. No a že byste tohle to neskusili sami, ale jo, jeden řádek. Tak, na chvilku přerušte video. Vyřešeno, že jo? Lehké. Čtyři tušky bez dvou tužek. Znázornění. Jedna tuška, druhá tuška, třetí tuška, čtvrtá tuška. Teďka přijde bez a dvě nám škrtne. Ze zadu. Bez jedné, bez dvou. Příklad čtyři, bez dvou. Jedna, dva. Rovná se dvěma jsou dvě. Tak, ještě pro jistotu. Řešení, a když se na to dívám, máme to úplně stejně. Tak, začali jsme znázorňovat a doplňovat příklady na odčítání. V tom budeme ještě pokračovat. Tak, hodně štěstí!